Ještě bych chtěl říct si k té spolupráci konkrétní příklad. V roce 2013 nám vyhořel kostel a my se vlastně známe tady s přáteli ze Seifenersdorfu, z tamního evangelického luterského sboru. A tam je jeden sedlák, jmenuje se Christian Lieske a on vlastní les. A on tenkrát přišel s tím, že nám bude sponzorovat dřevo na krov kostela. A bylo to nějakých asi 90 nebo 100 kubíků dřeva, které nám ze svého lesa vlastně daroval, s tím, že do nebe si to nevezme, tak to rád dá na takový dobrý účel. A zase opačně, my jsme mu pomáhali, když třeba potřeboval zasadit stromky, to bylo někdy na konci listopadu, a on je potřeboval dostat do země nutně, bylo pršelo, sníh s deštěm padal, byla strašná zima, a já ještě s nějakými lidmi ze sboru jsme tam přijeli a prostě jsme tam celé odpoledne až do večera, skoro do noci sázeli stromky, aby to bylo v té zemi a bylo to v pořádku. Tak to je takový malý příklad té spolupráce.